tady to máš a doufám, že se ti to povede. No, tak už natočím. Spíš to vem, ale takhle už to běží, jo? Ale spíš to ber z boku, jako než proti sluníčku. Starší pán se drcá, klopítá a padá. Staršího pána smete vlna, ale starší pán je zvyklý. Jedna vlna za vlnou. Je vidět pouze hlava a vlna. Já jdu za pánem. Pán se koupe a koupe. Vlnky jsou pouze nepatrné, leč kruté. To byla smetačka tohle. A další. Jo, Chorvatsko se nezdá. Chorvatsko omílá. Důchodci byli propuštěni z domova důchodců. ZTP musí na hotel.